Dzień dobry, to jest dzień trzeci. Czuję się jak po dziewiątym. Chciałam zapytać, co panie myślą o tym, żeby zalegalizować marihuanę w Polsce? Taki kontrowersyjny na dzień dzisiejszy temat. Zalegalizować marihuanę? No, w żadnym wypadku. A komu to potrzebne? Właśnie. A dlaczego? Zacina w bycie, jedyny pokój. Matrace na zemi, gramy w saczku na propoj. Okej, spíš to byl squat, gramce a Mike. Chlasty a joints, miloval rap, neměl jsem hype. Chodil jsem po nocích po klubech rapovat live. Mnohem dřív, než přišli ty studio nights. Peníze nebyly, nikdo z nás nevěděl jak. Měli jsme hlad, měli jsme sny, neměli strach. Pak tu byl zvyk, teď je to lifestyle. Feasel fuck, hustle hard, prachy a hned, děvky a pak. Práce a non-stop a já vím jak. Pamatuju dobře, crime vibes. Sundal jsem kapuci, rozepnul mikinu, nasadil chain. Nahodil swag, sebral ten mikrofon, vtrhl na stage. Ledový face, Nicolas Cage, ty pičo, ej. Nevidím hate, můžou mi vykládat cokoliv. Říkat si cokoliv, nebudu, nemusím, nechci a nechápu, co po mně chtěj. Pořád si myslí, že říkám ty věci jen tak. Všechno, co dělám, šílený tlak. Crime story, not sorry. Jebat slávu, hall of glory. Roztrhal řetězy, utekl z klece sem ven. Překonal mříže a vyskočil ven. Do noci ve městě, rozběh se ulicí. Nevěděl, že mě to zavede sem. Od začátku crime story. Trap music lifestyle. To je all in. Vozím se tou kárnou. Kufr smrdí trávou. Černočerný Tesco, běžím vlastní cestou. Absolutně bez spout, jebat se mnou nechcou. Mí boys jsou ready, AK squad heavy. A pořád věřím, že ulice právem dostanou to, co jim patří ze hry. Cesty z města a návraty zpět. Na stole zbraně a love a fat. Je toho za 8 let, problémy můžeme hned. Pracoval roky, rapoval sloky a přímo ze stoky. Teď procházím ulicema, jako by mi patřily bloky. A o tom, že míříme výš, už nemůže být ani pochyb. Od začátku crime story. Jedu o...